Jeden tlustej muzerant. Běž na stranu. Nebo tě zbiju. Běž. Ačkej. Tak. Běž na stranu, nebo já tě zbiju. To je krypl, ty vole. Ej, čau, Ivka. Teďka se podívám, jestli tam stlumenej ten zvuk. Jestli to moc neřve, víš? Jak to vypadá, slyšíte mě, neřve ta hra moc. Přijde, že jak to tady stlumu, takže to nějak nic nedělá, vole. Když to normálně jde přes tu čáru. Slyším boboji, no to je dobrý, ale slyšíš jak hajzl to, nebo dobře? Fuj, tu roku jsi dobytek, ty vole. Tady stáhnu zvuky, ne? Už je stáhlý. Na minimum. Čau, Eva. Zkusím hrát, počkej. Zase mi to teďka nějak víc, a nevím, jestli jsi to nevsugeroval. Pohoda. Tak budu válíš. A ty mě jeste. Nebo biju. Pojďte nahoru, tím můžu zbít. Pojď. Nelez sem ale do těch věcí, vole. Veškerá kabeláž. Aparatura, píčo. Tak uvidíme teraz, jo. Ale je tady jak z prdele. Tu rokovi, když mu dám kus sekaný. Co se tam schováváte, buzeranti? Tak co dobrý, asi dobrý, ne? Možná, že jo, možná to bude asi dobrý. Dobrý, ne? Ten zvuk. Nás. Nejlepším spolu. Asi jo, teďka vyšla včera dvojka. Víš? Je to, jednička byla 2.19, takže je to možný. A tohle teďka vyšla dvojka v úterý. To v pohodě dobrý, jsem rád. Co jinak, co děláte? Co děláte s Jarkem? Jakou má Jarek? A tady toho přatlustýho tady asi zbiju. Asi ho tady budu muset trochu zbít. Sračku tlustou. Sračka tlust. Má raní. A tak to je dobrý, že jo, to za chvíli přijde. A dobře mi to jede, víš, všechno dobrý, jde to. Zvuk jde slyšet. Yes, let's go. No nebudeš hrát skytosky. Tamhle jsem ti hodil dentální. Ti nesmrdí zuby jak z prdele praseti. Já.
is the butcher's district. It's the shortest way to the herbalist. Come on, good people! I've got all the poultry you could ever want. Pork, pork, to roast, to boil. Co to je škubená? Looks tasty for sure. Ah, don't listen to that liar. No hezky. If you never tried beef, you don't know what you're missing. Takže teď je blbá doba. There's the city gate. We're not there yet. And Hugo might even be getting worse right now. Let's hurry. It will be all right. Hum, hum, hum. Dad is all alone at home. Go see what's him. Going on? Let us through. What's this? Nothing good, it seems. Nějaký vyrval. To je. For your own safety, do not try to get inside. You can't keep us out. No, Hugo can't wait. There might be another way in. Tell us what's happening. My children are in there. We know something's going on. What are you hiding from us? Did people die? Where do you want us to go? Mám jít jinudy, jo, nebo co? No, asi jo. Hey, there's a back alley through there. What do you think? Do you see a way in? Wait. I think. Yes. Fui. Through here, Amicia. It looks safe. Is it someone's home? We're just passing. Oh, you must be joking. The butcher's done. We're going in there. Sjedu po prdeli po vnitřnostech. No, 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 no. Je krása. Oh, no, don't tell me. Yeah. I think there's something in my mouth. I panicked. Oh, Lucas. All the living things that must be born from this. Why in the world would you think about that? It stops me from losing my mind. But it takes me closer to losing mine. Just think of it as matter being transformed. I'm going to vomit. Je už zase čel starý týninec. Tak co je, vole? Hej, vole! Like the arena. Oh, this whole place is just bait. Oh, to je zásob, vole. Dávej, dávej. Budu asi potřebovat. A co zase, vole? Jaký hovno, to už seš načajovaná od rána, nebo co? Se ti nelíbí, jak tady šlapu ve vnitřnostech, nebo co? Že jedinej starý... Ty vole. A jdu do hajzlu. Co teď? Now we'll have to go through them again. We can do it. Hey. Focused on getting the nightshade. Yes. Nejseš, jo? Já jsi v pohodě, ne? No co je, co děláš, co bude dělat? Co budete dneska dělat, lidi? They didn't evacuate the district. It's like in the arena. The fires won't be bright enough to let us cross. A teď jsem nečet, co říkal ten čůrák. Takže budu se vyrobit tu bombu na zem asi. Asi jo. Co to dělá, kurva. Když já jí mám asi jednu. Je to normální, tak zápalná. Takže co je, vole?
Má nejblíž k 40, no tak za 10 let, no. Úplně na nákup a teď budu klízet. A no, zítra na rostky. Jo, na rostky, jo, kolik je? Jak se vůbec jmenuje? Mě jsi mi to pětkrát říkal, ale já si to nepamatuju. Malá stáňa. Malá Týna. No počkej, co jsem to říkal? 9 je. Jo, počkej, za 9 to mám já. Amálie, jo, tak to jsi ještě neříkal. Amálka, jako bílá Amálka. Jo, dobrý. Že uklízíš jenom, když má jenom narostky, jo. Nechci říct. To bychom se mohli náhodou potkat v krámě zas. Kuricky. Boom, vole. Který pitel, vole, uhní, čuráku. Jelegle. Tohle co? A počkej, tam je to bude asi něco potřebovat, ne? Tu čurákovinu. Předpokládám, když to tam svítí, vole. No. Klížíš každý den, jo. Bude s tebou... Ty vole, asi už je to tady. Dobrý. Bude s tebou i starý Jarek, jo. Máte všichni Jarky. Běžte si dát maso tamhle, běž, ty čuráku. Protože ta pipíčená krysa tam nejde. A tady mi nejde nějak do hlavy? Cože to je? People outside knew what's happening. They have family here, children. There's no way the army can hide that. It's gonna be chaos, Lucas. Yes. A nem kam dát tohle. Tlačit sem dovnitř, jo, na co? A sem někam, to nic není. Doufám, že to maso oni budou žrát takhle furt jako, aby to na chvíli se nerozprcalo. Let's try. Cože? No natlačí to tam do toho ohně, jo, nebo co? A to jsem to možná měl sestřelit až potom. Vem, to je by nápad. A co já s tím? Jo takhle, no dobrý. Jdem do hajzlu. Tak co vy dvě vrány jste tady ještě? Co pak tady máme kde dobrýho? Šramotám, píčo. Čekej, co pijám tady. Nebuď, kurva, divokej, co to je? Kudla. No, se hodí.
Počkej, ono se to nějak seklo, ne? Co to bylo? Mě zabuchtu, jo, jo, tady ti to nedává na výběr. Našlej Jaromíra. Ty tady seš, jo. Iveta se zobrala, išla do pirdele, vole. Do píči. No tak to ti hodím. No tak to ti hodím kámen do ksichtu, vole, ty zmrde. Jsi to kopí vytáh jako druhý z prdele, nebo co, vole. Vytáhnul si to z prdele. Ale hovno, napůjdu s čelkem za chvilku. Škoda, že to se psi trhají, je, trhajo. Jsme se mohli s prokem stavit. Ty, on má helmu, on má helmu. Neházej to! No dej mi ten satyr, vole. Dělej, dej mi to. No, jak to mám vyrobit? Satyru, spíčo. Tak. Mám to tam, nebo nemám? Kámen, jo, jo. No, hoď to. Je to vy buzeranti. Tu roku běž do prdele. Tak, teď se tady vyvalím jak naprostý prst. Tak, jsem zase nečetl, o čem se tam bavili ty buzeranti. Zásoby. Tak jako já tam úplně v děbeť nepotřebuji, víte, jenom tak pro představu. Kurva, což do nich šlápnu. Můžu mu to hodit i do louče, to asi ne, co? Bych mu to hodil přímo do ruky, jako do louče. Ah, dobrý. Tak to je dobrý, ty vole. Tam má pak ještě tu, že jo? Louč. Musím trefit ještě tu. Je mi ten vyprcanej klacek a já jdu nahoru. To zahodil, ještě jsem nebyl mimo ty krysy. Jsem teda buzerant. Jo, co v nich mám les. Having for weeks.
že to musíme projít pořádně. Tamhle na schodech už nejsou, já to zahodil na schodech, ty vole. Oni si pro mě došli, ty zmrdi. To bude asi Vela. No. Co můžu vylepšit? Počkej. A je to. They've wasted enough of our time already. Come. They closed the portcullis. There must be a way to open it again. I hope Hugo's holding on. I hate to say it, but he survived worse. This has to stop. We're going to have a problem. What? There's no brake on this thing, so we'll have to run. Počkej. That's it. Release on my go. Učíká dolů, jo, kurva. Coming. A nevím, kde je ta brána skurvená, tak asi měl bych hned pod tím, ne? I'm right behind you. Hele. Dobrý. Pohodec, vole. Prcaný krysy jsou jenom ve městě. What about that? Bodan must know about it. All right. I'll try to ask. Thank you. Now, Mother said the herbalist lives at the edge of a forest. We should be close. It's so quiet. It feels off. There were people here not too long ago. No blood. No sign of a fight. Someone used that forge recently. Hey, there's a workbench here. You can improve your gear with it. You should take a look right now. We don't know what awaits us. You're right. Jo, tady se vylepším, až se spodívám. Hej dolů, jestli to jde, nebo ne, to asi nejde. Ještě tady ten čurák malej překáží. Uhni, buzerante. No, to asi nejde. Co si mám vylepšit, prák? No já můžu jenom prák teď, že jo? Kodex schopnosti, to se dává nějak samo, veď? A výroba, no to můžu i po cestě, takže... Takže pohoda. Ale můžu dolů? Třeba tady bude ještě nějaký matroš. Jsou tady. No wolf can stop them. It's those carcasses. Yes,
They keep following the blood. But we don't know where the blood stops. Kurva, doufám, že nekousnou do paty, vole. No počkej, já se můžu hodit i ten, jsem si nevšiml. Překvapil na chvíli. Kurva, co je? Škoda, jsem tam hodil ten hořící, to nemám přeplý, vole. Dobrý. Kurva. Co vám posral. Jsem se vám pojebal. Vezmu klacíček a budu safe, vole. Když to nechutila, no hele, zkoušel nebo viděl jsem to a to je hrozný, ty vole, se nedá hrát. Já jsem to i zkoušel a nelíbí se mi to vůbec. Ten Scorn, no, se to jmenuje. Nelíbí se mi to. No píči, jsem mohl ještě aspoň tam lejt. Co myslíš, no? Dobrý. Já ti tam chci zasnout ještě táme to, vole. Ať to máš spočítaný reči. Fuj, vole, tady to je taky. Klacíček. Tak nic nehrám, čekáme další datáčko, a když je to má být, teď někdy ne. To je taková zas ta mezipauza, viď ten čas, že je vlastně zbytečný tam teď něco dělat, už viď. A že všichni zevli a čekají, až to vyjde. Příští měsíc. Jo, já si mounty za M3 plus raid a PvP udělala a jebem na to. No víte, aspoň si dáš prostě pauzu, víte, pak tě to víc
chytne. To je další čuráci, jdou. Tak to musíme nějak vymyslet, jak na ty buzeranty. To prostě zase jim to zhasím a nazdar. Máme tento má jenom jeden, ale oni mají nějakého zajatce, ne? To je blbý, aby chcípnul, ne? Počkej, oni ho zabili. Jo, oni ho zabili. Tak to soráč, no. Tak to blbý, no, že chcípnul taky. Nějak koníček fortunu a tikety z toho aspoň prach. Saď si to. Nebo taky tam něco mám, no. A z ničeho jsem tam udělal asi 6000. A mám je tam. Jsem to minule vsadil 2000 na Vémolu v tom boxu, vejď jsem vyhrál 2000 nebo kolik. Já potřebuji támek k tomu, ne? Počkej, tam si takhle rozsvítím předem. A tady si hodím tu bombu prostě a proběhnu to. Ty vole, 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 hej, pomalu, Chrissy, pomalu. To hodím sem. Proběhnu to, tady jsem klacíček a projdu to. Že nás tady koukám na fotbal, tak tomu já nerozumím, na to jsem, na to bych nevsázal, no. Já takhle na ty zápasy, no. Kurva, ono tu nejde jít, jo. A teď je tady tma do píči. Jak tam je? To je tam celá svítí sluníčko. A ráno byla zima, ty vole. To je extrém. Se chcípnu. Já tu hru Iveto dostal zadarmo, víš? V Game Passu, jakoby. No, v Game Passu. Ono to tam máš i teď, když si ho koupíš na zkoušku. Tak za první měsíc platíš jenom 25 korun, takže si můžeš zahrát tohle a 100 dalších. A pak to zrušit a nazdar. Já tak říkal, byl s tím psem, no extra, mě mrzlo po něho. Úplně jakože 3 stupně byly maximálně. Že on ještě chudák musel stávat před prací a jít venčit psa. Počkej, proč jsem sem šel? To nikam nevede. Nevede, ne? Tak nevím. Já s ním půjdu a nechtěl bych stát, no víš, ne, zlatej. Že věděl, že by si nějak čuměl jak
už to káre. Když si aspoň sestřílím nějakou vetež. Nebo co to je? Jestli nemám problém podívat, který jsem byla. No jo, je to zodpovědnost, ty tlustý psy. Ty jsi je oba vymyslela. Ještě nahoře máš želvu skurvenou. Turok se jaký protáhl, viď? Protože je to strašná práce, jenom tady ležet. No počkej, já jsem to sestřelit měl, jo. Co teď mám dělat, kurva, já jsem to nečet. Ty už to asi nerozchodíš. A pojď hop, nahoru pojď. Kročku. Nebo no. No to je ono nebo co? Zerante. Do toho usu jsem chtěl jít už, když jsem přišel, vole. Jsou tady buzeranti as. Co tady děláš, buldočku? Skrmenej. Ty vole, tam je nějaký úplně těžkovoděnec. Chcípnem tady, no, jak krysy. Čunčku tlustej. Ne, napíču ta kamera na mě, co? Že bych to trochu přiblížil, jestli to jde. Přiblíženo na opičinec. Jau. Půjdem se pak projít tu ročku, půjdem na pole. No chcípneš tam, no. Tak ta krysa, která jde po tobě. Asi bys taky chtěla ten syfil od Huga, vole. Mi došly skytlsky. Tvé tu roku ty mi úplně funíš na krk. Mě úplně funí na krk to prase. Špekatý. Zaostřeno na tu roku. Tak jdem na to z ostra, vole. Žádný sraní. Všechny zabiju. Už oni ty mrtky mají helmy, no. Stop being weak. Stop being scared. Go. Go get him back. No more.
Yeah, your boo. Lucas, he's alive. Oh, bastards, when I get to you. Kurwa. Jaką mam bodną. Asi jo, ať tu nejlíp projdu. Kurva jo, ono to udělalo moc hluk do prdele. Tak to je blbé, jo, by s tím psem pošimrej ho za mě na voletí a glává. Ještě furt dělá to, jak nemůže rejchat, jak pšiká. A nebo když blije, tak... Kolik mu vůbec je 5? Stará debrecinka to je. Ono to je na píču, ty vole, ten... Prak dělá kravalek hajzl. Ať se dobře vyřídil. Takže všechny. Ale bacha na tohohle buzeranta. Já nevím, jestli třeba chytne ta tráva kolem mě, když do něj hodím nějakou... zápalnou. Nevím, jak to funguje. Lucas, get the nightshade. Get out. Kill whoever tries to stop you. To prdele. Nothing. Kurva, jsem se asi neměl. We have to go now. I heard shouts in the barn. They're coming. Go hide. I'll handle them. No, we got what we need. Let's leave now. No, they'll come after us, and I'm done running away. Man down! We've got an intruder here. Alert! Jsem tě tu ročku, tak půjdeme taky ven. Tak půjdeme ven, vydrž. Do prdele. You want. He has a shield. Careful. Intruder here. She's armed.
Teď cípnu, kurva. Počkej, jak ho mám zabít? Jo, ty pytle mám trefit. No netrefím, když mi je v patách. Kurva, no, ať to říkám. Tyba, kdybych měl tu kudlu vyprcanou. Pytel, sraček. Dělej. Jo. Ty vole, dalších 50 jde. Se nějak nasrala holka. Kurva. Jste jí prdel, ne? No jestli tam teď někdo něco píšete, tak vteřinku vydržte, jo. To je docela ostrý tady. No píči, jste tenhle čurák. Ah! Tu máš, čuráku. Počkej, turočku, paníček, tady zabije tyhle čuráky a půjdeme taky ven, jo? Půjdeme na šípek ještě si natrhat čuníčku tlusté. Nepůjdem, ty vole. Má před pepelko, kurva. Každou chvíli. Nevím, jestli mi volali, nevolali. Nevolali asi. We've paid the executioner to spend a bit of time with you before you hang. Tenhle zabít nešel, nebo co? Tak musíme počkat turečku na pepelko, měl přijekat duchy. Pak půjdeme do prdele, jo? Vypadá to, je tam je pěkně. Oni jít z druhého hajzlu.